se zase, protože stejně to, že jo. Takže jo. Taká důlega, jo. Čau. Ahoj. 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 Máme to za sebou. Tak je koukej udělat podánou fotku. Jedu doleva. Čau. Konečně. Ahoj. Čau. Čau, to se vůbec nevíje na startu. Já jsem na tebe čekal. Tak, klepneme si. Čau. Čau. A čau. Ahoj. A dík. Tady jdeš.
Čau, kluci. Ale tam je to pěknější cesta, co jsi hned dvahy. Počkáme chvíli. Ahoj. Kde jste? Máme všechny? Nebo jedete napřed? Jsem za náma. Tady je severní, krása? Jo, tady je, jo, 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 jo. Ty mohou zaujdeme, mohou zaujdeme. No, nor? Tau, no. Tady je tím, to byl pane profesor. Ahoj. Čau. Takže domů. Jo. Ahoj Míro. Čau. Dobrý štědým. Kameru, co? Kameru. Jich. Jižan, teď se... Jich. Čau, no. To je jich. Díky za fotku. Jo, není to. Už jsme tam. Ahoj. Čau. Tady je sever, že? Jo. A jich jde tam. Ty hejbám. To já se budu smát, jo, to je naposled. Jdi, přijde, jak myslím. Já taky, ale... Počkej, jako, že ses dosmál. Co? Nefotně, když to opravuju. No má červený školo a nikdo je tím. Kámoši, už tam je, vidíš, ale asi než se trošku vytáhne řetěz, víš, nepobírá to amocí placku. Jo. Kamarádičku, zatím ahoj. Čau. Ahoj. Dobrý na začátek, ne? Tak je divný. Hele, jak ho odklepeš víc, jak cíká, tu si hraješ? No, víš, to je tady rezerva, ale mě nezavřeli. No. Hele, a to je pohled, víš, košky na tři peněženky a tvrdí nikde, víš? Ty vole. Myslím si, že by se ho ani nedostal teďka. Los Carlos! Já, Stavajos, Arios! Na jich? Chytajos, pojedos. Tady na jich? Okotos, pomaloš. Normoš. Díky. Ne, to je na mě. Nebo je tam dobrý. No.
chutí? Jo. Tam nechci teď vejít, víš? Ne, tak já musím jít do kopce svoje tempo, víš co, ona tam se někdo přizpůsobuje. Tak já to dělám. Cože? Já srandu. Jo. Ale je to únavnější, že to kopce, když to pomalej. Jich jede sem, že? Tak já se loučím. Ahoj. Ahoj. No, oni mají lepší cestu tam. Že má člověk tu navigaci. Vyjdeme ještě jednou. To je jinak hrvatý. Chlapci, nečekajte na mě, láskově, utíkajte. Čau, budu štěstí. Ještě ne? Já jdu tam. Já jdu tam. Tam. Já musím, jdu jde. Jich je sem, že? Tady je jich, jo? Jo, jo. Dlouhá doprava, nebo dobře. Já jsem to přejel. Tak jo, ty čili, jdeme všichni tam. Ahoj.
musíme tady. Chceme hezkou společnou fotku. Jo, ještě společnou hezkou, romantickou, smělou. Tak. Nezaprasenou. Nezaprasenou. Díky. Ahoj. Dár. Ahoj. Ahoj. Já jsem nepřehodil. Teď mě vyfoď, to je naposledy, co jsem šel do trháku. Na dalším konci bude mít infarkt. Ahoj. Honzo, teď už nemusíš, teď už tě nefotí. Vidím dole kopcem do toho váhu, mějím se a jsme tam, ne? Čau. To je peklo, že? Dobré, vy jste tady. Asi místo, jo, říkáte. Jo, podle, na mě to ukazuje. A už to rozděluje. No jo, asi hej. Hej. Tak jo, hele. Čau. A někde po cestě. Jo, třeba na to. Máme pivko, čau, čau. Čau. Ahoj. Fotky, no jo. Konečně budu mít pořádnou fotku, Tome. Jo. Potřebuji, aby tam byla Nina tadyhle. Vítej, vítej. Čau. Ahoj, Mildo. Ví, že máš dámskou společnost? Nemám, to má on. Já mám hlídání. Ty nejdůli někudy. Před chvíli ještě mluvil o stíhačce. Ale to není pravda. Oni všechno otočej. To chudy, no.
Je, takhle se nerozjedný. Už se rozklapá. Už jsem tady. Je to jasné. Kurňa. Ahoj. Zaměte se na dvě, tak? Sever je rovně. Děkuju. A jo.